Jo, to je moje doba. Tak, hodně tady mám sejnoblý. To je jedno z toho bude Plague for 29. Control tady na... Ne, na kolečku je tu tenhle. Jo. A hlavně na to. Close, close to našen. Nepodělal zpětního zrcátka. Nevadí, to je lepší. Je to přesto Vanguarda, ať ho můžeme chainout dřív. Do klubka. Má to toho Harvestra. Kdy tam jenom obtěžuje. Kliknem a půjdeme. Ještě můžem, no. Bude za 3 casty, fajně. Vím, jak to narageuje ty mobil. Robert Hemros? Se? Ano. Na Shrink? Ty si myšel, že vyspíjí o kvůli teď. Yeah. Nějak na tom na scénu přijde na to, jak se vyklikává ten štít, já jsem na to vlastně nemohl najít v těch buffech, to bylo úplně nás, tak. Já si jednou bobka, to já stru na toho homouše. Ano. On taky hočko vede, no. Jo, hazíte to do toho Harvestera, ten je safe. A potom... To teknu ten Cleaver. Soldier. Soldier. Soldier, tak, no. Ale nechápu jak teda, ale... Jsem se za ním. No, no fakt? Teď jo. Tady Bloodbagové kinda close. Teď už chceme pullnout, ne? Teďka? Jo. Okej, okay. Pullou Baruta. Teď se no, to no. Do Baruta. Jde do healovat, ale já mám Vigy na tomhle. Jo. A to dočneš. Tom, nice. Je u věce. Já cak? Jo. Cleaver. Vingose. To je bobka teďka na někoho. Mám bobku ještě. Ano, ať mají bubnu na bossa. Ten muž už má chlap málo. Já jsem čurák, jsem netauntl. Nevadí, umře už. No, jo. No, jsem před... Kokot jsem, kokot. Dobrý. Tauntnul. Mám ho. Power shot, ne? Já nezapomeňte vzít power. Bacha na oči, jo. Bacha na gejus, jo. Pomaličko k sekundu. Polo, blindbagy. Já si tam trošku cus. Pouštím. Je. No. A zmaťte po cestě kolečko, ať tam nedoběhne, živě ideálně. Pojí, mám to si orby. Jdeme jeden tady. Jo, mám ho. No, Arbama. Ok, follow bossa. Pojí, kolečko je dead. Můžeš tam ideálně dát lecture na první casty? On to jenom může. No, to já si mi nechce. Tak já dám kolečko na jednoho, protože už jsou desinklí. Jo. Tady. Blé. Slabo. Yeah. Ok, jenom se nechce bančatou. Končujeme Incarn. Pěkná reč, nice. To je blbý, že? Ne, já zabiju. Jsou dead. Chtěl se nejvíc využít ten action, ale... No dobrý, to využije sám. Když to dá na mě, tak mám problém, asi musím dát find that. Já chtěl mám však intervín. Jo, tak mám sak. Intervín suck. To je overkill, jako. Tak stačí, zabijeme ještě? Pojďte zabít. Jo, zabít. Jaký stuny na něž tak.
Já mám ještě hočku, bacha. To ještě tiknou taká torby. No, dobrý, je to na range. To ještě posere teď ten boss. Necháme ho tady na to posrání, klidně se jít do spíru. Pak půjdeme dolů. A teďka s 20 bych to asi přežil, ale ona chce, koukám. Na to přežil 20. Ok, tady ty ruce. Tak, aha. To dojdu na kobe. Ano, já nic znám. Já jsem znal Serafim, jak jsem ho chtěl využít, no. Já jsem chtěl HPčka. Jo, jo. HPčko, AMko měl bych to. Jo. Dobrá, Gnager. Já měl jsem takový ten absorb, že jo, ještě 5 nebo 6, že to je tak jako něco. To je, není fireovej chlap. Bacha, vyblou se v nás, jo, tady, ty homouši. Bude to zase do tý zdi tady, no, těch kamenů, to by se měl. Rád ještě, ne? Ble, no, možná bude se rád, nevím, už. Já bys rád, tak to bylo. Jej, Ruto, ty pod náma. Bojím, tady. Jo, jsem tamhle jedou ty chlapy, no. Jedou, no, jenom Vortex. To ještě prosím, pak ten Vortex. Ten boss je dead. Mám za reset nový Ruto. Bacha, jedou. Tam mám Typhon. Vortex. Bacha, ještě na blití. Mají Fear ještě. Mají někam odjedou. Mám Ruto. Jo, kruhně ty. Ruto je. Jednoho to nahitlo. Bacha, jedou ty nový, jo? Všichni. Jdeme Bacha na pack akorát, ne? Rozumě, Klaus, okej. Mám zase ještě než na ty dva na mostě asi, jo, co? Jo. Jo, tady si pustíme rovnou, Blaze se snipe na Paralyzo. Na to netahej tak blízko k tomu Sorcerer, ať si dá kicknout, takový ten první pás. Jo, ready? Popínám. 3, 2, 1, pole. I první kolečko spaklano. Můžeš to plnout. Spaklan kickne kolečko. Máme tu orbe. Orbe jsem se. Děkuju. Jo. A stopnu. Jo. A sakněte se na mě, ať mi prohý. Bacha. Jdeme no, ještě. Vol, jsem fajn. Spawnu nějaký ten voják, ne? Pokud jsem si single wing, ale hrozně moc. Dobrý, já to mám všechno. Jo, tady to se chvilku zahrajeme a očejdeme to light, ne? Tak 10 vteřin, tady to budeme. Oh, kicknu Sorcera. Vydal. Jdem. A spark na Sorcera teď. Nice. Je tam klíva. Pak je to, ale... Má dole ten shroud. Jo, bacha, nemůžu nic dělat. Of silence. Tam Vela. Trinket. Dobrý, to dead. Kicknu. Prosím. No, má chyba. Až jen zadat se vyně za minutu, no. No, cooldowny jsou disaster. Ano. Počkáme chvilku asi. Prost máme asi docela decent, ne? Ano, čas je úplně v pohodě. Baví hlavně spárku. No, hlavně, že se ho neposral. Ano, ano. Potom čas je v pohodě, pokud tam něco moje backup. Já tady jsem bez nemůžeme jakoby, tady nemůžeme vibe na čas, pokud jakoby něco absolutně nezajistíme. Potomhle už jako, potom docela decent začátku už, ano. Jo. To má dělat stolik. Ono asi můžeme jít, ne? Jako by to vyjde. Jo, jo. Aj. Jsi to? Já mám za 10. Ono by bylo docela dlouho. Tam sám bude stačit. Jo, minutovky budou. Jo, ja, to má to v pohodě. Kiknu křížek, jo? Jo, kiknu toho rovně. Kamago, 3, 2, 1, foil. Bacha na agro, která snažím se dělat na obou, ale... Jo, to já třeba nehytuju, jako by. Nemusím. Fajn. A taky čekám velký damage až na štíte, no. Je hlavně. Ale bude někdy? Křížek. Křížek. Aha, kde? Kde? Jak hovno, nice, to pěkně. Je. Ano. Okay. Můžem? Ano. 3, 2, 1, pro. Aspoň. Tam do Ashenu ještě. Jo. No, jsem. Už Ashen už nebude, tam hodím jenom kladivo. Dobre, ok. On se rozdělte od nás, to je fajn. No, no. Hočku, na ty pak nějde. To nastopuj, teď máme zase stopu. Tak pochádám ta stage. Jde jo, jo, já jsem klopal. Já jsem ničem jest. Kiknu do vaši. Nestal tam spoločku. Jde na toho sol, bez momena. Ten se probere jako. Asi mi sakni, radši kiknu.
Mám další adě, jo, ať to ne, hlavně na, diák na moc. No. Yeah. Já mám ještě blinding na to. Kick, prosím. Kicknu další. To rozbudu zase firnout. Dobrý bod, můžeme jít back up. Bacha, kde kicknout. No to jsem se hodl. Jako jsme zase nedělat tolik. Stopu. A nebude blinding na další back, no, na stopě. Budete mít zase svoje věci. Na tohle tašlo. Ano. Kicknout. Grim Fade ještě bacha, teď nevím, že ten Blaze akorát. Nedává nič. Možná by Blazeovi bobku jako na tenhle půl. Může no. Ne, že bych mu nevěřil, ale... Já, tak to nebylo legální ten cleaver. Jakoby, klidně mi to dej. Tak doufám, ale... že máš klipnuto, jako no. To nehrál, mám klipnuto. Tak klipnuto. Rakovina. Dior by hlavně, neplněte monstrozitu a kicku jenom Fear. Ano, já kicknu kolečko. Já mám toho, je sorcera, je to to group, ne? Pak na tak další kolečko, jo. Nemo. Plívnou teďka, měl by se být fajn. A nebo ten the chat. Silence. Tam byla. Tam ne, spíš nebo? Ale ještě chtěla jsem probu orby, že už? Tam. Já ho ještě klívnu. Pěkná se budu, no. To ještě nějak nebezpečný na začátku. Tady zbraně. No. Je tam ještě debil. Jo. Rychle mám prok. No, tam nás čeká ohnivý, no, tyhle. Bude docela skvělý. Ohniváček, no. Už tam mi začal jako prosek, to bude disaster, no. Při nejlepším hodím až jen dřív, no. Tak ní nestane, no. Hraj na morby už. Který zmátili mu 30 prd, nebo nechce 30 prd. Hlavně nás prohýlovali ještě pěkně. Chtěl bych, že máme aspoň Sogonu na toho, oni ví, jo. A pro mě bych si z něj nevím, jestli vzal ten Leech, jakoby, byl na toho Sogonu, než ten Gaius, no. Ale myslím, že to pomůže třeba na tom rozpilu, když tam je to asi, možná to bude lepší, jak Shonen, no. Jako tady není vlastně žádná jako jiná one-shot mechanika, co má velký damage, no. Tak jakoby já mám dost defekt, že jo? Není už tím nějak odpůsobí, zase ho mu Leech, jako to jo, pomůže to. To tady asi není důvod to nebrat, no. Yeah. Jo, no, autopicker, nevermind, tohle. Autonigger. Já jsem to radši smazal, no, to je nekdo. Park si vezme Spearu, jo? Ano. Proze to. Máte Rouru. Nehealovat. Já jsem to mimo. Takže, a jo, já si mám hoky, takhle. 3, 2, 1, pole. Jo. A go pick. A go další. Jak negar ten týpek, tak nehalidil, vole. To dělá, no. Mám vengy. Jo, on kickne teď. Ano, go. Jo, kicknu a ty budeš mít první bossa. Jo, jo. Ten on fakt tady to tajno. Knu chlapa ohnivýho, bude kasi. Achan na tebe. Tam Ashen. No, sparklem bossa další. Nemám. Okay. Já budu mít, a actual nemám, a to je jedno. Dobrý, jede? Já mám bacha na spawny. To mimo. Máš tak rozbomenaj, Saba? Já můžu. No jest, dobrý. Mám no, další bossa. Běhá po luníku, hola. Pak a další. No.
play další. Měl bychom nějak žít snad. Já si to hrozně jako dohýlal, ten, okay. Já to nejsem jako. No. Mají to jedno mage, mám. Jedno tak, dej. Okay. Ono všechno. No jsem bossa. Kliknu bossa. Já nějak dotáhnu. Ne, já nemám ještě blaze, kliknu. Jo, to už dotíká. Nebo třeba hočko, ne? Ano, ne. To mouvně. Ona bo smak je dost velký hitbox, to je nice. Já bude až jednu vlnu, ale... Hm. Další. Máme dost tisíček. Dám AMko teďka. Je on další kick. Jo. Jo, to budu mít. Ten naspavne. Je to dvě CC, jenom třetí. No, tohle smrdí. Máš jako ty? Máš jako ty? Mám no. Tak určitě toho mage u dveří. Bose, mám. Nemám hočko, když tak nemám hočko. Pacha, žijte, jo? Jo, jo. Ještě poslední těch bude nás fatálně. Pohodě. No říkám, že nemám hočko, já jsem hočko, ale to chápu, takže... A commit bose, to... Jo, to mám. Je, commit bose. Bez tače to mám. A ty plošky, nevím, co to dělá. Jako mám, dobrý, to je úplně doleva. Jasně, jako předtím, jo? Ano. No, viděl, jak ten týpek jenom vyjede z té platformy, bych ho nedal to. Chytě tam jenom tu patrolu, a zase to se... Prvně můžete teďka, ona tam na tom je tam. Ideálně radši to je půl, protože to release a renčit už. Ano. Aimbot. No, nadarmo je Sparkland nejlepší na to na světě, že jo? No. Lepší než olepšovač? No, 100% jakoby. No, to je ideál. Yeah. Aspoň umřeli ty party. Dobrý. Jo, jsem to. To se otočí do toho šopeku. Pak to ještě retrapně, co bude. Jo, i tady tam je. Retrapnáš. Orose. Pak tam hodí jenom trapu zůžky. Bude... Fano. OK. Orose. Orose. Nice. Celý život free. Těžký plošky na zahrání, bacha, vole. No až počkej, že tady nebude nějaká neviditelná, vole. Jo, no, počkej, že tady bude neviditelná, vole. To bude jenom nadávat. To bych spíš čekal my na ty plošky. My favorite. My favorite kind of ploška, jakoby, no. Je 10% na tom negrovi, pak můžeme swapnout craftera. Podle mě můžeme actually swapnout craftera už. Pacha, to je jak shader, tam trošku, možná trošku doleva. Vy, nice. Bez craftera můžeme. Pacha, frontalenta. Believer. Ano. Okej, okay, jdeme hrát. Mám letku první. Okej, okay, dva, jedna, dva. Je vedle něj, ideálně? Ano. To dostane. Halo, hrát hru, prosím. Big nigger. Tak ale mě spletnou tyhle chlapy, jo? Ano. Piknu. No teď. Já jsem měl vaše inkarn, tak jsem chtěl, abych měl agro. Jo. Nejhorší už mám asi za sebou. On chlapově ti padá agro. Ale to asi jedno, no. Než ten kastí. On neměl range, on tam měl charge. Agorský kejko. Ano.
teď projde. Tady kiknout. Dobrý, nice. Magrovský Inkub, Monkas Invicti, druhýho na realmu. Co se tady děje? A to je na světě. Pátej na světě, ale druhý na draktu, prosím. Okay. No, dobrý. Skáček na po, on se pohl, ten týden. Ano, prostě. Já jsem mu kiknul, teda jakoby posunul. Dobrý. Jako kol. Nebyla náhoda. Finish na celý tady tam pohl. Ano. Skáček na kol nesuchý, vole, co jako. Doufám, že jenom konec není to, že zabijem tu první abonku na tom bossovi, a to by mělo, nebo na kineskou s ničím, ne ta píča, čovědně. Když jí trefíme Spearou, tak... Ano, tak, ano, když jí trefíme Spearou, tak v pohodě. Pokud jí trefíme Spearou, tak můžeme mít docela problém, no, ale... Tam asi klidně jako no, na času, když Spearou, já nevím. A on tam bude? Hodím na safe, jo, jo, hoď ho na safe, ať to trefíš, no. Já se já musím chávat, že? Protože já to tam prostě házím insta, abych dělal damage. Ne, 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 hoď to na safe, ať trefíš tu abonku. A on to má jako questionable hitbox, no, na Spearou občas. Ano, to už na to. Blade kickne první třeba, ale... Okej. To je důvěry. Mám píči, jo, třeba prý damage. Tak. Park musí další. Pojď, už se otočí. Vychází na dva. Ano. Petro? Jo, ať se staknul a... Já se ho tam hoďnu. A možná umře v tom. Mám tady dva... Takže staknul. To se nemusím, asi měl bol. Až se otočí. Teďka budeme hrát ty dva, tam se ti nic neděje, že jo? Ano. Tam, no to. O, možná ten stak, když vím, co se děje mně, tak jako možná to nebylo, jako... No. To být velký, já mám to zabit, to je zabit. Když se chytnou, to je nice. Je ten sak prostě jenom zabil, jako ty vole, ještě, předtím nejsem umřel, ty. Pak to skončilo. Můžem zabít? Tam já už ho těla, můžu to. No. Asistence, vole. On teda bobku ještě nebo tam save, no tak či. Tak to bude. Já vím. Save mě to možná. To save, a tady je bobu, aj bobu, tak či. Koně, doufám, že napadne na mě první. Mám ten speed teďka. Fuck, to je nice. Budeš ašinovat toho rozpíva, by the way? Jo, to dej na save. Okay. Mhm. Jo, tam je na hovno. Bo! Co to bylo za move, tyho? On prostě vyběl, on mi chtěl posílat nohy, ten debil. To ten ašinost to nezaruší, on tam jakoby půl minuty, ale jako dám tomu nevětší. To je jedno, nám čo. Zvlášťme tam to rozpíva jenom. Ano. Má giga maso, ty to. Pak on fixe. Kladku můžeme, to už zabije jakoby tenhle. To můj pojďme štít, já to na tom lastově nerad používám, to je úplná žumpa. Takže požívá rozpíva. No. Tady to inkarno. Tam je to stopnout, no. Já mám bacha tady na frontále, na vás. No. Mám ready suck, fuck. Bacha frontál. Já budu inkarnovat, teďka inkarno. Frontál. Ahoj. Nebyl blíž na tom rozpívově, možná bude mít trošku problémy, já no. Já vím, no, právě proto tam jako chci tenhle. To bude stagnout. Tam? Ne, ne. Jako vlastně jsme si to přižili takhle s ničím, jako. Nebo uh-huh. Takhle nula věcí, takže. Jakoby hlavně, až potom přežije on, jako to, že umře Blaze nebo já je úplně jako no, whatever. To už jako nechtělí. Plývo, ale... Ty jak skurvil tu abilitu sám, ten chlap jakoby.
Padaj mi ty taky rukama, jakoby. To je lepší. Jo. To udělal do piče. Whatever. To ještě to nebylo na mě, já jsem se nedíval chvíli. Oči prostě. To bylo za úplně ode mě. Hola. No ano. Jo, to jsem druhý na Real. Máš jenom co nejdíl? Já vidím. A je zase. Dobrá. Jo, jenom výkona Blizzardu do píč jenom. Typovat. Já. Ač jsem dal sám. Já jsem to byl. Tady dám devku a pro healu se ho. Co mi udělá? Já to jdu přes sebe. No bo... Kdy to nekde někam do rohu, když tak. Ano, když to jdu přes sebe, koukám tak jako já třeba hejlu víc, jako než bych hledal vás directly, no. Už mám ten pavek z toho Sagon DC, jo. No bo... Mám jako... Kdyby jsme to nehodil dostat další, no. Nebude. Nebude. To je dohealovat trošku. Já pomáhám. Tak po 3, 2, 1 teď. Tak já už na druhý ovo. Minimální damage, jo, teda je to Negra, přeže, ideálně. Kdyby došlo do hoven, tak Blaze hodí hammer, jo? Blaze a z hammer, kdyby došlo do hoven. A jo. Go, Bloodlust, a jdem. Mazim. Má to. Pohnul, ale má to. Ten si v tom hooko. Měl by to stihnout, dobrý. Jo, mohl by. Tak na další open mám wing. Ať přežije. Ano, to přežije. Jo. Pak je ploška. Ploška pod tím. A další na pódium. To ať se to dá bombejčit normál. Pak na pódium. Jsem finishnou, tady to negra, chodil na bušte. Dobrý. No, misl. Tak ho zabijte. Finish. Nevadí, nevadí. Nevadí, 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 to je v pohodě. To byl jsem už finish, nevadí. Je, to lepší třeba na cooldown, ne, tady to? Jo, pro mě jo. Jo, je to lepší. Tam koně, ty vole. No. Dobrý, nebyl tam base, ne? To není. Není? Není. No, tak ale tady. On tam nedošáhne, ne, třeba? Ne, on tam měl ten letefil, on tam by tam došel. Jo, okej. Okay. Bude mít tady dvě bomky, no, tak možná jednu paličku komitnout, to zabije. Já jdám. Já jsem inkarn, ale hlavně to trefte. Jenom, ne, nemusíš paličku, nemusíš paličku. To je sure. Na komu tu baží docela dlouho ještě ten chlap. A jako já ti to zabijem. Tak dej, dej. Tvoj vesrk jsem. Máš sák a dám bubble. Já jsem v pohodě. Mám vejde docela na ty hooky, jo, akorát. Jo. Teda. Pachuje, no. Better save than sorry, jakoby. Nice. Okay, to fakt nahoře, se, jako. Nahoře se dožervá. To nevadí. A potřebuji físe. Já dám, já dám. Jo, já mám to vinge. No, můžem chodit, počkat tak kopě. Tyto věci, nebo nechcem tak šetřit, abychom to... Jo, abych to dal na půl. Do tý spíry, hoď ho zabijem. Ano. Ano. Můžete mi někdo tradenout drony? Jo. Jednu zva. Jo, to máš prostě. Tam byly tak na piču ty plošky, já jsem se bál tam naběhnout, no, já jsem měl jít tomu zbublinu do tý plošky. Kolik potřebujete? 15. 10 na linky. Já jsem prostě zvyklá to, že máme ten movement speed, no. Vyběžel, nedoběhl. Já půjdu dolů, tak já tu mapku tečnu, tak se... Máme 4 rese, jakoby, takže se můžeme... Yeah. Ano, já to budu líbovat snad. Nebudu plný birdlay, vole. Tak jo, si řekněte, jo? Já jsem ready. Na velet wing ještě 10. Tak jo, já si šel bych na ty wingy, no. Můžem, no. Ty jsi pak nebo mít už shot, ale tak jsem no, se ještě otočí někde. Tak házej. Tak 3, 2, 1, hážu. Až to možná bylo, nebylo špatný nechat trošku jako. Agro. No. Nemám to. Mám problém. Mám teď, dobrý, jsi fajn.
Jsem dal HPčkem tak jako. Je, no, to je to, pohodně. HPčka nevadí. Pak běháme. Hm. Ano, jsme už nějak super speed, jo. Ne. Nevadí, nevadí. Tak to zahraj, ne? Nebo? No, tak jak můžu, I guess. Pak mám dvojky, jo. Máme to jak probít? Má spark teďka? Spark mám půl, ne? Nemám, ne. Okay, tak ne, tak. Mám hodit, já? Jo. Já nemám. Potom, musím potom až. Jo. Já musím načtít, Johnny. Jo. Vyhážu. Píp. Už. A ten štít, kurva. Pak na sparka. Jo. Dobrý. Už to mám. Jo. A tomuhle se chtěl vyhnout, že jo? Bych to načejnoval. Tak já už letí, ne? Jo, letím. Ale ten naší bude dlouhý, jo? Dal jsem roadu, jo, bachanové. Je to nějaký devky můj, jo? Jo, jo. Presničku. Tam bol. Tvojí štít bude probitej. No. Ta mapka se skvěluje s Fortifyde. Really? Já bych dal nějakou naspáka, už jsem začínal přestávat dobře točit Freedomka, kouškem. Hmm. Lejo, zbyl úplně nahoru. Já teďka mám problém, sáka se. Tady vlastně nikdy nebylo. A 20. Běháme. Já letím. Jo. Máš už věci pak, tak přijdeš? A jo. A k dalším je první Blaze. Je, další první Blaze. A ještě máme... Jo, můžeš. Jemka za dvě. A máme ještě Spark Hammer, ne? Ano. Já mám teďka Wingy zase. Já dám CDs. Jo, dej. Jo, to umře jenom ten štít. A minutovky. Jdete podcast sám otočit třeba. Tak. Jo. No. Nice. Krásný. Dáme. Nemám nic moc, jo? Jo. Přelejko, no, tak jedině jako. Mám bingy, ještě v praxi. No, action, konvo. Tak probujeme tady ten rukama? Nebo dáme hammer? Já můžu dát. Já dám tigra. Tak rukama. Mám bingy, pěkně. Jo, bingy, to už. Dáme. Top 15 umírám. Prax se zabije? Ano. Za 10 umírám. Další mám na další štít, a klamy. Jo, další štít dá hammer. Hammer. Ale nevím, jestli se stihne resnout. Můžeš mě nějaká healovat? No, nebo já se vrnu až do hybě. Vrám se. To svým hamrem. Dej ho tam. Já nevidím, kolik mám. Už nejde dolů, pozor na mě. Dobrý, už někdo napřed dolů. Už někdo napřed dolů, pojď. Po 3 sekundy se do tebe něco. Přežu já, ale jsme fajn úplně. Mám sak. Dobrý. Probejte šít. Máme. A pojď. Easy game. Jo. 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 No.